Zdarec na zdarec, já jsem Mejfno a dneska si zase zareagujeme na MGho Fitmana, který tady vydal videjko, kde vlastně reaguje zase něco okolo Jabka Levně. Minule už jsme koukali na jedno z jeho videí, kde nebyl vůbec objektivní a nejlepší reakce vlastně, co jsem koukal na ten dokument o Jabko Levně, tak nejlepší reakci měl za mě Sibiřan, kde se přikláněl na obě dvě strany, a což souhlasím, protože obě dvě strany byly poškozený. Tady MG Fitman říkal jenom, že poškozený je Jabko Levně, za všechno může někdo jiný a tak dále a tak dále. Takže můžeme jít na to. To je prostě humus. Vidím hovno, kámo! No, něco málo tam bylo, ale souhlasím, že tam jako to nebylo jako dobře ukázaný. Tohle je jenom úvod. Reálný, tučný, tlustý hovno, vytlačený ráno, po kvalitní večeři, hovno. Podívejte se na ten displej, jak je poškrábaný, vidíte to, borci? Pravděpodobně jste zaznamenali kauzu s Jabko Levně, no taky jste asi doufám viděli. Doufám, že ne, protože to bylo hrozný. Říkám, Sibiřanova reakce byla 1000krát lepší, nebo si koukněte na moji reakci na tohle video. Moji reakci na tuhle kauzu, a pokud jste ji neviděli, až se budete podívat. A máme tady videjko od týpka, který si říká Asi Tomáš, a má tady název Ten má pěkný videjka, koukněte se na jeho kanál. videa Vyzkoušel jsem Jabko Levně a v závorce Je to podvod. Takže tady máme nějakou recenzi od týpečka na telefony od Jabko Levně. Samozřejmě, borci, pokud byste nakupovali na Jabko Levně, což vám doporučuji, protože tam Kód BIGE600, tohle si nevšímejte, BIGE600. mají zárovní iPhony a jiný Apple příslušenství za super ceny, a když použijete silový kód MGFitman6, BIGE600. A lepší je si koupit třeba nějakýho Androida, který jako nestojí tolik a vydrží ti podobně. tak dostanete 600 korun slevu. Jsem upřímně zvědavý na to, co vám tady bude A nekupovat si repasovaný telefony. řekne a jakou bude mít on zkušenost s Jabko Levně, protože za celou dobu, co tady Jabko Levně je, jsou tady dvě nějaký negativní prostě takovýhle věci s 2 telefonama z prodaných telefonů, kterých bylo přes 20 000. Určitě jste všichni slyšeli o Jabko To bylo za rok, ale dobře, a byla z toho jedna kauza. Levně. Je to e-shop, kde si můžete koupit použité iPhony, Apple Watche, AirPody a v podstatě všechno od Apple. Mně to ale přijde celé hrozně podezřelé, takže jsem se rozhodl koupit 3 různé telefony a otestovat, jestli opravdu přijdou a hlavně, jestli nebudou Tady nevím, co je jako na tom podezřelýho, je to normální e-shop, ale v dobře. podobném stavu jako tenhle telefon. To tam se nekoupil, ne, brosky, takovýhle telefon. A asi jsem měl pravdu, protože během toho, co video stříhám, tak vyplavalo na povrch, že Jabko Levně někomu prodalo kradený iPhone, a i když se k tomu vyjádřili, tak to byla taková hrozně Já jsem se k tomu taky vyjadřoval, borci, fakt vám doporučuji Jako bylo to hrozně divný. No. kouknout se na tu Ne, lepší je Sibiřanova reakce. reakci, fakt jako, běžte se pak podívat, že koukáte to videjko. divná situace a peníze člověku vrátili až potom, co je oslovila televize. Peníze by mu vrátili stejně tak jako tak, to bych tady rád uvedl na pravou míru. No, viděl jsem i nějaký komentáře, že to tak nebylo. Televize to Že, nebo nebylo to jako přes tu kauzu, ale že to bylo vlastně, že to byl někdo v komentářích tady u MGho Fitmana, ale u minulýho videa. vysílala i po tom, co už dávno ten týpek ty peníze měl, jenom prostě už to měli natočený. To si nemyslím. Nebo takhle, nevím, ale je to tvrzení proti tvrzení. Něco ti řekne TV Nova, něco ti řekne Jabko Levně. To je tvrzení proti tvrzení. Jo, to je prostě jako, že to je jasný, že ty se budeš prostě přiklánět k tomu Borikovi, protože je to tvůj kamarád, ještě ti sponzoruje videa. Jo, nemyslím si, že třeba ty videa byly zrovna jakože placený tak, aby MG Fitman na to udělal reakci a přihlížel jenom k tomu Adamovi, ale jako i tak prostě, ať si říká, co chce, za mě to nebylo objektivní. A odvysílali to i tak prostě. Takže doufám, že žádný z telefonů, co v tomto videu koupíme, není taky kradený. Pojďme se podívat na Jabko Levně. Ale rozhodně to jako zase musím říct, že to neudělá jako Jabko Levně určitě skvěle. .cz. Takže se pojďme podívat, co tady mají za levnější modely. OK, mají tady nějaké Jako mají tam rakety telefonu, borci, za fakt dobrý ceny. A co mu
Hele, já se v iPhonech nevyznám, takže já vám to neřeknu, ale tady jako tam byl někde iPhone za 3000. Za 3000 máš nový Samsung, úplně nový Můžu Samsung. říct, že kolikrát Jakože jeden z těch nejlevnějších, mám za to, že je to 16. Samsung Galaxy A16 a myslím si, že jo, no, 2700, 2500. Myslím si, že to vyjde líp si koupit Androida a nemusí to být Samsung. Mám za to, že třeba Redmi, jo, Redmi do 3, raz, dva, 3, ne, tak, 3000 kč. A mám za to, že tam taky byl, jo, tady prostě máš hromadu Redmi a dalších různých telefonů. A myslím si, že je lepší si koupit nový Android, než starý Apple. Jo. Když budu jako upřímnej, jo, jestli by, hele, takhle, úplně na rovinu. Koupit si iPhone 12 mini za 4000, anebo si koupit Android telefon za 4000, tak Lepší je Android. Za prvý zabezpečení je tam všechno novější. Ten telefon už je starý. Jak starý je iPhone 12 mini? Kolik? 4 roky? Ne. 12 mini. Stáří. Tak, hele. Jak je starý, hele. Jak dlouho je starý? Hele, nevím, jo. Čekejte. Jak dlouho je starý? Nebo kdy se vyráběl? Kdy se vyráběl iPhone 12 mini? Jo, vše. A bylo to v roce 2020. Za tuhle cenu máš lepšího Androida. Jednoho z těch lepších Androidů. A je to úplně nový telefon. Jakože tohle už je 6 let starý telefon. Což je vlastně hrozný, když to tak řeknu, že to tak letí. Ale to už je 6 let starý telefon. To už prostě nemá takový vymoženosti, nemá to tak dobrý foťák, nemá to tak dobrou kameru, cokoliv prostě. Jo, není to tak dobrý. Než jako je lepší si za mě koupit Android. Ano, časově ti to vyjde, jako přežije možná díl, když si koupíš novej iPhone. Jo, že ti to vydrží díl, ne baterka, ale prostě, že to má lepší výdrž, ale koukal jsem hromadu lidí, že prostě na iPhonea, vole, ti spadne sklenička, vole, a rozpadne se na kousky. To má za to, že Tadeáš, to je ten youtuber, že asi většina ho zná a prostě, vole, spadne mu, vole, z 5 cm, vole, sklenička, vole, na iPhone, novej na 17 Pročko a displeje v prdeli. Já jsem si rozmrdal několikrát, vole, Samsunga a displej fungoval. Jediný co, tak tam byl praskaný displej, ale normálně to fungovalo všechno nádherně. A neměl jsem tam žlutou čáru přes celý telefon. Pořád ten obraz fungoval a to byl telefon. Nebo je pořád, to je telefon tady za 3000 ani ne. jak vám říkám na rovinu, je sám vyplatí koupit iPhonea. Ne. iPhone do 5000 bude lepší. Hádal bych se. Hele, zase je pravda, já iPhone nikdy nevlastnil, asi ho ani vlastnit nebudu. Ale mně přijde praštěný si kupovat takhle drahý telefon, když za stejnou cenu máš novej Android. Hele, když bude tenhle kanál vydělávat, tak normálně udělám, vole, test, ne, myslím, asi spíš na hlavní kanál, ten máte dole v popisku, to je gamingový a dělám tam různý random věci, že třeba jezdím s traktorem a tak, jo, a takže tak, jo. Hele, za mě si myslím, že je lepší si pořídit novej Samsung nebo novej Android. Než Android do 5000, jakože reálně. A ještě když dáš slovej kód MGFIT máš Big je 600. 600, tak máš ještě 600 korun dolů, kam. Tak máš telefon skoro za, vole, za free.
ještě bych podporoval jinýho youtubera, který má hezký dokumentární video, ale teď si nespomenu, jak se jmenuje, takže sorry, ale Big 600. Chápeš? 12 mini. Mají tady víc různých stavů. B, A/B, anebo stav A. A podle popisu by to Bčko mělo být iPhone s viditelnějšími známkami používání na displeji a těle a je ideální, když řešíš hlavně cenu a vzhled pro tebe není priorita. No, vzhledem k tomu, že řeším primárně cenu, tak si myslím, že bychom mohli vzít to 12 mini. Ale počkej, ten iPhone stojí normálně 21 000 a na Jabko levně ho máš za 4, tak asi dobrý. Tebe není priorita. No, vzhledem k tomu, že řeším primárně cenu, tak si myslím, že bychom mohli vzít to 12 mini jedno. Ono vám to tady automaticky přidá tvrzené sklo do košíku. OK, tak to určitě nechci. Zajímal. Já teda borci nevím jak vy jo, ale já když si kupuju telefon, tak bez tvrzeného skla ani ránu. Ty když máš Jo, obal, kryt, tvrzený sklo, jako mám to tam taky, tvrzený ale nevím proč. Ale já jsem jednou vohl telefon, vole, přes koleno. Ale místo toho, aby mě to prasklo, vole, to sklíčko, tak mě praskl ten telefon. Ale pořád to fakčilo. Jako pořád ten displej fungoval, jen tam bylo vidět to škrábance, ale ten displej krásně fungoval, jako. sklo na telefonu, tak neškrábeš ten displej, chápeš? Ty škrábeš to Jasně, tvrzený no. sklo. A za pár let sundáš to tvrzený sklo a máš novej displej, jako když ten telefon koupil. A je to Jo, kámo jako 300. Ty já to nechápu, bro. A to je jako stejně jako lidi nenosí kryt na telefon. Tady ten kryt můžete koupit. Já to taky nechápu. Ale mně přijde dobrý, hrozně jako kvalitní ten kryt, co nosí babičky, jestli víte, že to je z obou stran. A vlastně jako na držení je to hrozně na píču, když si chcete zahrát třeba hru. Jo, vole, to je hrozně na hovno. Jestli víte, jaký myslím, prostě otevírá se, vole, ze všech stran a zavře ti to prostě i to sklo a to je nejlepší, vole. Ten mobil se ti tam nedokurví, vole, nic, to je nejlepší obal. Na mgshop.cz. Já ho teda nemám. Let's go. A mám tady ten kryt, kámo, na tom telefonu. A ten telefon za pár let, borci, je pořád jako novej. Matias, můj editor, zdravím tě, Matias, seš prostě na palicu, bráško, trošku, ale Matias je ten člověk, který telefon nosí prostě bez tvrzeného skla a bez obalu. Na jednu stranu mně to přijde hrozně takový pohodlný, jo, a všechno, ale prostě já si to taky nedokážu představit. Prostě takhle, regulérně, kámo. Takhle prostě Matias nosí telefon, borci, bez ničeho. Bez tvrzeného skla, bez ničeho. Bro má telefon za Jakože, jako kdybych měl takhle drahý telefon, tak bych určitě, vole, na to, vole, při přenosu, vole, bych na to dal 2 tuny, vole, alobalu, aby se tomu nic nestalo, jako. Jo, kámo, to se mi tady spavnul nějaký peníze, bráško, v tom krytu. No nic, kámo, našel jsem peňážky. Co je nejlevnější telefon, který se tady dá koupit? A je to iPhone 7 ve stavu C. Jo, za tuhle cenu. iPhone 7, rok výroby. 2016, to máš přesně 10 let starý telefon. A za 10 let starý telefon máš novýho Androida. Co je Kámo, mě by zajímalo, jak může vypadat iPhone ve stavu C, bráško. To fakt reálně mě zajímalo, jak vypadá. stav C? iPhone s výraznými škrábanci a oděrky, který má za sebou viditelné používání. Hodí se Okay. jako pracant na každodenní provoz nebo jako druhý telefon za nejnižší cenu. Myslím si, že tohle je jediný, na co je dobrý, tak jako na volání. Protože za prvý to určitě už nebude mít tu podporu toho, on to není Google, ale jak se to jmenuje, Safari nebo... No prostě to už nebude mít aktualizace, což je taky průser kvůli zabezpečení a dalším věcem, jo. Takže to je další věc, jo. To doufám, že ho koupí Boris, tenhle mobil. To podle mě bude opravdu vypadat jako tady tato sedmička. To si nemyslím, to si To jsem nemyslím. si tady vytáhl jako No to si taky nemyslím. Nebo minimálně v tom to doufám. rekvizitu. A 2,5 tisíce korun za úplně zničený iPhone mi teda nepřijde jako dobrý deal. Počkej, on řekne 2,5 tisíce za úplně zničený telefon, když ho ani neviděl. Já to jako No jasně, no. nechápu moc. Jak může bro říct, že to je 2,5 tisíce korun za úplně Ale říkám, lepší, jako říkejte si, co chcete, ale lepší je Android. zničený telefon, když ten telefon reálně neviděl? Ale mají tady tyto SEčka. Tohle byl můj první iPhone, který jsem kdy měl a mají ho tady Můj iPhone první byl taky SEčko. Já měl první iPhone, co jsem měl kdy v životě, jak byl iPhone SE. Úplně první SE, který kdy vyšel. A ještě jsem ho měl na splátky, brosky, ty vole. za 2990 ve stavu Jsem byl tak broke, borci, jsem neměl prachání na telefon, GG. A-. Pojďme Vole, tak si nekupuj iPhonea, vole.
koupíš si Androidu, ale který tě stojí mnohonásobně míň a vydrží ti to jako víc. Pojďme ho vzít a vyzkoušet to. Zase mi to tady přidalo. Protože stejně časem budeš kupovat nový telefon kvůli aktualizacím a všemu. Takže já si myslím, že je lepší si koupit Android. Nechci žádné sklíčko. Tak, vložit do košíku. A poslední telefon se přiznám, že už mám vyhlídnutý. A je to tady tenhle iPhone X ve stavu A. Mají iPhone X jsem měl taky, no. to teda za 3990, ale mně se ty X vždycky hrozně líbily, takže jo, pojďme ho koupit. A zase mi to chce narvat sklíčko, nechci. Tak Pro je vyhrocený ze sklíčka, borci, crazy. jo, pane bože, za kolik to bude objednávka? 10 970 To jde, kámo, 3 telefony za 10. Good. korun. Jakože když to vezmeš takhle, tak jako dobrý, ale musíme počítat s tím, že ty telefony, většina z nich jsou třeba 4-5 let starý telefony. No, bude to extrémně bullet, vzhledem k tomu, že tento YouTube kanál vydělal asi 500 korun, ale co bych pro dobro světa neudělal, pojďme to koupit. A Je to investice, bráško. ještě tady máme od malého Bigeho malou slevu Bige 600. Přesně, naprosto souhlasím. Tak MG Fitman 600, Ne. borci, když tak. Uběhlo pár dnů a máme Bro, ještě neví, že má slevu lepší pod MG Fitman 600. Nemá. To ti přijde telefon a k tomu petardy brosky, bráško. tady všechny 3 balíčky, které nám dorazily. Nice. Nevím, které je teda který telefon, ale pojďme to pomalu rozbalit. Tyhle 2 dáme bokem. To doručení trvalo docela dlouho, protože objednával jsem to v pondělí a teďka je čtvrtek, ale Že 3 dny doručení je docela v klidu. na webu měli uvedené Jo, myslím si, že to 2 až 3 dny. Hromada bublinkové pěny. Objednáš pondělí, čtvrtek, 2 až 3 dny, jsou to 3 dny. Jasný, gay. Tak jo, máme tady za mě je lepší si koupit Android, ale na Alze. Ráno to v Alza Boxu máš. nějakou kartičku, Mají hezký krabičky, Pokud to z toho Alza Boxu vytáhneš. svoje koukám, jabko levně, nice. děkujeme za váš Ti to tam nenarvu. nákup, jasný. A tady máme A hezky zabalený, jakože. Jo. SEčko. Mělo by to být ve stavu A/B a jo, má to tady nějaké mírné Hele, já se v těchto stavech nevyznám. Jo, takže to já vám taky neřeknu to. děrky, hlavně kolem toho foťáku. To vypadá, že to někomu spadlo. Ten displej je taky lehce poškrábaný. Podíváme. Jako mají tam na prd, že to nejde vidět, jo. Že kdyby nám to ukázali zblízka všechno, bylo by to za mě lepší. Tohle si myslím, že Tomáš trochu nevychytal. Jestli se teda jmenuje Tomáš, jo, v realitě. Trochu to nevychytal. Se, jestli tam všechno funguje a hlavně mě To jsem zvědavej, zajímá, v jakém stavu bude ta baterka, protože tady u toho Bčka Já jsem někdo poslouchal, že jak je baterka pod 80%, takže to je rovnou na výměnu baterky. se bojím, že to bude třeba 80% prostě. To ne, snad ne. Necháme ho zapínat a mezi tím si rozbalíme další, co tady máme. Tohle dáme bokem. Ještě k tomu měl být ale nějaký dárek. Psali tam, že bych k tomu měl dostat nějaký obal z nějakého mikrovlákna, nebo co. A tady v té krabičce teda, jo, je to tady, hele. Obal z Dostali jsme mikrovlákna. hadřík. Jo, hadřík, OK. Co je obal z mikrovlákna? Ale ty jejich obaly teda hrozně barví. Já to... Počkej, to jako ty krabičky No. takhle barví, jo. Já toho mám hrozně špinavé ruce. Ale Ne, kámo, to nemá z obalu. To má jak roztrhnul. Borci, víte, z čeho to má? A to je normální. To má z toho, jako roztrhnul ten pytel. Nevím, hele. Tak jak roztrhnul ten pytel těma prstama, tak mu to tu černou barvu z toho Mně se to teda v životě nestalo. pytle udělalo. A to ti udělá každý pytel. I když ti pošlou z PPL balík nebo odkudkoliv jinde, tak je to z toho plastového pytle. To je normální, borci. To je jako normální. nevím, OK, whatever. Už se zapnul, já si ho Já jsem myslel, že pojedete z té krabičky, ale to tady setupnuje, OK, má 10% baterky, skoro. Bro se normálně diví všemu. A pak ještě Ježíš. řekne plně zničený telefon za 2,5, který ani neviděl. Ty vole. Chápeš? To vypadá, že to budeme muset dát ještě na nabíječku. OK, tohle setupneme potom, pojďme se podívat, jak jsou na tom další telefony. OK, další balíček, doufám, že tentokrát je to tak nesčerná. No tak z černá, když to otevírá takhle, ale mě by spíš zajímalo, jestli tam ukáže potom nějaký jako close záběr na ten telefon, jak vypadá, že jo? OK, chceš to? To je jako škoda, to tam neudělal. To mě jako zklamalo. Adame, chceš bublinkovou poli? Tak jo, Jo, on tam má Adama Trana. další telefon. Pojďme se podívat, jasně, děkovná zpráva s podpisem, OK. A tohle je iPhone 12 mini, který je ve stavu B. A tohle bych teda možná nazval i horším stavem. A mám hrozně černé ruky od toho obalu jejich. Podívej se na to. To je prostě
ten displej No, jako tam nic nevidíš, no, jako a to máš hodně na prd udělaný, já vím, jako, že je to taky těžký udělat, ale to jako já tam vidím úplný hovno je šíleně doškrábaný. No, takhle z toho tohle to jde, no a to je teda šíleně doškrábaný, no. Takhle to jde vidět, jo, tady je to nějaký už ten displej na hovno, jo, tady to jde vidět. Tady mám jako docela dobře jsem to stopl. To je jako... Typni si, kolik stál. Šíleně doškrábaný. Typni si... To není ode mě, tam ty škrábance byly už předtím. Vůbec tam jsem nic neviděl, borci teda. Máme to natočené. Typni si, kolik Jo, jako měli to hůř udělat, jako špatně natočený, no. jsem za něj dál, jo? Třeba 8 000? To ne, zas. 3990, je to 12 minut, ale je to na... Kamo jako za 3990 docela v Jakože na iPhone je to dobrý, ale pořád říkám Android. pohodě telefon. A ještě když to máš jako ve stavu B, hrozném stavu. Uvidíme, jak na tom bude ta baterka. Hrozný Doufám, že stav. to bude v téhle kombinaci vizuálního stavu a baterka bude mít třeba 12% kondice. Tak to bude jako v absolutní fuck up. Tím Bčkovým bych se vyhnul. To za 4 good, kámo. je prostě fakt dost Jo, říkám, jako moc se v iPhonech nevyznám, pořád bych preferoval radši ten Android. používaný telefon a i za ty 4000 je to zatím docela zklamání, ale uvidíme. Mě by reálně zajímalo, jakože brosky, jestli týpek, já ho nechci jako hejtit, jo, ale mě by zajímalo, jestli týpek je nějaký jako prodejce použitých telefonů, nebo Není, ale hodnotí různě telefony, hodnotí nový různý jako věci a tak. jako co? Jako jestli se jako vůbec reálně vyzná v tom, jako v jakém Vyzná. stavu jsou jako telefony v takovýhle cenové relaci, jakože, nebo já nevím, přijde mi to prostě jako Jako dělá do téhle techniky, já ho sleduju, má různý video o telefonech, o těch chytrých brýlích, prostě o chytrých věcech. divný, no. Má Víme, pěkný ještě videjka. na něm třeba nemůže fungovat Face ID nebo něco, nevíme, že jsme to neotestovali. Pojďme si otevřít ten poslední, ať to máme všechno z krku. Já budu mít po tomhle ruce, jak kdybych... Zas to balení mají dobré, že si na hraní. Zas to balení mají dobré, že prostě ty telefony nepřijdou poškozené, když se teda poškozený už neobjednáte. Ale pojďme na to poslední telefon a já vím, co to je. Je to telefon, který se mi už od prvního momentu, kdy se vůbec představil, hrozně líbil. Dacho, je to můj nejoblíbenější telefon, iPhone X. Oj. Ten se mi zase tak moc nelíbí Oj. teda. Mega OG. Tenhle by měl být ve stavu a když se na to dívám, já mám hrozně černé ruce, když se na to dívám, tak na displeji žádné oděrky, tady je jedna taková menší. Na zádech je teda docela solidní scratch přes to Apple logo přímo, když se na to podíváš, že jak Jako přímo přes to nevidím Apple tam logo tam nic. Jo, už to vidím takhle. v kategorii A, která je ta nejlepší, kterou si u nich na webu Co jsi dozvěděl z videa, že má týpek černý ruce? můžete Ty vole, ty jsi tak, no, to je jedno. koupit. OK, dobře, samozřejmě tady k tomu zase dárek, ten jsme dostali ke všem telefonům, takže máme mikro hadříků na 10 let. Pojďme ho zkusit zapnout. Tady jsem zvědavý, jestli to Face ID bude fungovat, protože XK s tím měli docela problém, ale on je to tak hrozně hezký telefon. Mně se fakt ty XK od prvního představení se mi hrozně líbily. Jsem viděl, že Jirka Král si ho tenkrát koupil, tak jsem mu to hrozně záviděl. A tento to vypadá, že je absolutně vybitý. Máme tady nějaký lightning vůbec. Takže No ty vole, to je taky hrozný, vole, i kolik let netočí Jirka? Já jsem ho jako nesledoval, jo. Já jsem vůbec v té době neměl nic, protože naši mi koupili telefon až v 11 letech. Na Vánoce. To je hrozný. tento telefon musíme nabít, Bro, objednal telefony, zjistil, že nemá nabíječky. tento je nabitý, Tak to je crazy, bro. ten musím setupnout a ten A nemělo by to být nabitý aspoň do 50%? Jako určitě na to asi nebude zákon, jo? Myslím si, že by tam mělo být něco jakože nabitý do 50%. Ale nechci kecat, jo, jako abych tady nelhal. musíme nabít a musíme ho setupnout. Takže já to jdu všechno udělat a uvidíme, jestli vůbec se zapne to X třeba. Sponzorem tohoto videa jsem já. Tohle video jsem kompletně platil ze svojí kapsy a vzhledem k tomu, že YouTube mi zatím vydělal necelých 500 korun, tak koupit všechny tyto 3 telefony pro mě bylo extrémně drahé, takže dole klikni na tlačítko Všechno je extrémní, borci, fakt. Extrémně Ty vole, černý ruce, extrémně poškozený telefony, který nekoupil. Celý je to, borci, co? Ty to koupil? Počkej, co mileš? telefony pro mě bylo extrémně drahé, takže dole klikni na tlačítko Všechno je extrémní, borci, fakt. Extrémně černý ruce, extrémně poškozený telefony, který nekoupil.
Vždyť je koupil. Má je tady před sebou. Jo, on myslí, jo, jak to říkal, no, Celý je to, borci, aby ses neposral. prostě extrémní. Jako odběru, abys mě aspoň nějakým způsobem podpořil. Až hitneme 100 000 odběratelů, tak jednomu z vás nedám použitý iPhone, ale nový iPhone 17. Tak jo, všechny 3 iPhony máme konečně setupnuté a já už jsem se podíval na to, v jakém stavu je ta baterka. No a není to dobré. Hele, ale začneme, tyto dva si dáme pryč a začneme tou 12, která ten displej má prostě, to je hrozné, jako tohle bych neprodával jako stav B, ale spíš jako už stav C, protože ten displej je doškrábaný a jde to dost vidět i při takovém tom klasickém používání. Pro mě by reálně zajímalo. Víte co, já tady koukám na timelineu, borci. Víte co jako nejvíc crazy? Že Borec tady vypráví o tom, jak to je extrémně doškrábaný, extrémně zničený, ale ukáže nám hovno o tom, jak to vypadá. A nebyl schopný O, jakože ukázal to, já jsem to tam stopnul, ale měl to tam jako špatně ukázaný. i vzít kameru a pohrát si aspoň trošku s tím, aby to nasvítil a natočil a ukázal, jak moc extrémně je Ty vole, tobě se to říká, ty jsi jak já, vole, sedíš u počítače, čumíš na video, jako. Kdy ty jsi jako natočil jako pořádně takhle normální video? to teda zničený telefon. Testovat, jestli funguje video. Ahoj, ahoj. Přední kamera to vypadá, že taky funguje v pohodě, ostřední funguje, stabilizace to nemá na přední, ale na zadní to jede. Face ID jsem nezkoušel, jestli funguje, takže to pojďme zkusit. Vypadá to, že jo. Kde je ten extrémně doškrábaný displej, Pohodě, borci? absolutně v pohodě. No, prostě to jako máš špatně ukázaný, ale to se odleskává všechno, já jsem vám to ukázal. Co se ale týče té baterky, tak to za mě už tak moc v pohodě není. Když se podíváme tady do nastavení baterky, battery health, tak uvidíme, že to má 82% kapacity. A jak to teda je? Pod 80 už je to jako nová baterka, ne? Což je u telefonu Kolik stojí nová baterka do iPhoneu 12 mini? Jo, tak jako za 400 jsem koukal, asi dobrý, ale stejně ti to asi někdo bude muset udělat, tak to máš třeba 700 už. Jako není to dobrý, neříkám, že jo. Na druhou stranu, jako co čekáš od telefonu x let starého za 3000? No, proto to říkám. Lepší je koupit novej Android. Ty vogo. Jo. Počkejte, hele, já tady mám starý Android, já jsem vám kouknu. Ten je ještě starší než tenhle. Jaký má stav baterky? Hele, nevím, nenašel jsem to, ale je to telefon z roku 2017, je to od Samsungu, nevím, co to je za model, jo, ale vlastně mě to na plný nabití do nuly vydrží přes celý den od telefonu, počkej, tak je to Galaxy J3 a vydrží mi to přes celý den, úplně v pohodě. ve stavu B bych čekal aspoň 90% a když to zkombinuju s tím, v jakém vizuálním stavu ten telefon je, tak bych se tady to... Počkej, říkám to dobře. Počkej. Samsung Galaxy 3 je. A... Jo, je to ono? No, za 600 korun. Samsung Galaxy 3 je rok výroby. Jo, tam to bylo. 2017, říkám to dobře. Představení 3. května v Londýně, ale tak to je ne 2012, to mám za to, že je 2017. Jo, vydrží to jako dost dlouho. Tomu to asi vyhnul a tohle prostě doporučit jako... Ještě týpek, který, vole, telefon pokládá displejem po stolu a takhle s ním šoupe. Prostě stěžuje na poškráb... Ale tak ty vole, teď si odpočil úplně někam jinam, ten telefon je nepoužitelný za chvilku. A ty se, vole, snažíš, vole, tady úplně odjet někam do prčic a pořád upozorňuješ na to stejný, že pořád říkáš, že je to extrém, jak má umázaný ruce. Jo, ale tak řekni tam něco jiného, než to, že je to extrémní. Barý displej. Že on říká, že pořád je to extrémní, jako... A udělá, víte co? Přesně tohleto. ten telefon je, tak bych se Položí ho displejem dolů tady tomu to asi vyhnul a tohle prostě... a šoupne ho takhle po stole, kámo. Já vím, že to není dobře, ale vole, to teďka prostě jako... doporučit jako nemůžu.
Tech review, kámo. Jasně, pořád je to levný iPhone za 4000, takže jako název Jabko levně to asi splňuje, ale Kámo, za 4000 iPhone 12 mini, za mě úplně v pohodě, kámo, jako reálně. prostě nevím, myslím si, že jsou určitě Asi jakože cenově v pohodě říkám, Android je lepší jako. nějaké e-shopy, anebo třeba Marketplace, Aukro, kde sice nedostanete záruku, ale ten telefon by mohl být v lepším stavu. Pojďme se Opět zase něco. Myslím si, že na Marketplaceu koupíte telefon Ježíš, no. v lepším stavu. Sice nedostanete záruku, která je BTV jako docela důležitá, vole, jen tak mimochodem, kámo, mít záruku na telefonu. A z Marketplaceu vám ten telefon třeba Pokud tam bude jako, budou se s váma bavit jak s tím týpkem, tak nevím, ale jako. Ale za 11 let starý telefon ti přijde v pohodě dávat 4K. No, přesně tak. Jako 4000, tam má, říkám, ten Samsung, co mám u sebe, tak stojí 300 a je vole z roku 2017. ani nemusí přijít, jo? BTV to sám u Jabko levně nestane. Tohle přijde No, to ti přijde. U většiny marketplaceů, když to nekupuješ někde z Číny, tak ti to přijde. Ale nemusí tam být ta záruka, to je jako pravda, jako záruka je taky jako důležitá, ale pokud se budou bavit jako s tím klukem, což je pravda, že jako to nevidíme, že tam mohlo být něco zkresleného, ale mohlo být to zkreslený s obou dvou stran, že jo. úplně jako L review, no. posunout na X, Nedostanete extrémní záruku. které mě docela překvapilo. Má v sobě totiž baterku, pravděpodobně novou, a má kapacitu 100%. Můžeme se tady podívat, ověřit si to, že nekecám. Maximální kapacita baterky je 100%, což u tohoto telefonu znamená, že byl otevřený, protože je to skoro 10 let starý telefon, takže ho někdo otevřel a baterku vyměnil. Teďka je ale důležité se zeptat, jestli je tam originální baterka nebo je tam nějaká fejková, která nebude mít reálnou výdrž, jestli je vyměněný ten čip, který ukazuje tu kondici baterie, anebo taky jestli je tam daný správně potom water seal, aby ten telefon si nechal svoji vodotěsnost, ale zase na tomto telefonu opět všechno ostatní funguje tak, jak iPhone nejsou vodotěsný, ale vodě-odolný. To je A jaký, počkej, já se zeptám chata. Dělej. Nový chat. Jaký je rozdíl mezi vodotěsností a voděodolností? To mě zajímá. Jo, jaký je v tom rozdíl? Rozdíl je hlavně v míře ochrany proti vodě. Voděodolnost, water resist, znamená, že výrobek odolá určitému množství vody, ale jen omezeně. Například déšť, pot, lehké postříkání. Není určený pro ponoření do vody. Vodotěsnost, waterproof, Jo, jasně. znamená, že výrobek je zcela nepropustný pro Jasně. Aha, tak to bych u takhle drahého telefonu voděodolnost a vodědotěsnost. Počkej. No to je jedno. velký rozdíl. Vodotěsnost a voděodolnost jsou dva úplně jiný pojmy. Tech review, no. Co chci No jasně, ale pokud to stejně dáš pod tu vodu, tak je to ještě horší, že jo? Pořád, vole, je to stejný, takže jestli ti do toho telefonu může natýct voda, tak seš úplně bez mobilu, což je taky docela v prdeli. sem, borci. má. Foťák prostě krásně natáčí. Je zajímavé vidět, jak i ty relativně staré iPhony ten záběr mají pořád fakt docela dobrý. Přední kamera taky funguje absolutně bez jakéhokoliv jediného problému. A co se týče Face ID, to už jsem nastavoval a funguje taktéž. Takže u tohoto telefonu je to hodnocení asi trošku milejší, protože, tyjo, za kolik jsem ho koupil. Já už Že jsem úplně vytrigrovaný, borci. si nepamatuju, kolik Jako z čeho? jsem za ty telefony Že prostě říká něco, že tam je něco špatně? Jako, vole, dal, takže se chci podívat, Co tam robí Adamko, kde? kolik jsem za něj zaplatil. Tipni si, kolik jsem za něj dal. 11 let starý telefon, stav A, 64 GB. 11 let starý telefon. 3990. To je za free, kámo. Za free 11 let starý telefon. 11 let, víš kolik to je? Víš kolik to je? 11 let? Vždyť 11 let pomalu nejseš ani na YouTube, vole. Kurník. 11 let starý telefon.
Ale já chci, no tak vole, 11 let pomalu není ani na YouTube, ne? A tak sorry, 12 let. 12 let seš na YouTube. Tohle už je 10 let, vole. Nemá snad ani 11 let. To je prostě telefon z roku 2015. Hodnocení Jo. asi trošku Ale babička měla stejně starý telefon od Samsungu. Neměl takový, jakože... Měla 1J, Samsung 1J, Galaxy 1J. A vole, ta jako... Sice teďka z něj jde jenom volat, což oproti tomu iPhoneu je jako mnohonásobně horší. Ale pořád říkám jako 4000, tam ten telefon teďka koupí za 100 třeba, jo. Co je jako rozdíl. milejší, protože, tyjo, za kolik jsem ho koupil? Já už Že jsem úplně vytrigrovaný. za něj zaplatil. Typně si, kolik jsem za něj dal. 11 let starý telefon, stav A, 64 GB. 2500. 3990. To je za free, kámo. Jo, Adam Tran, OK. Jak říkám, není to za free, když máš 11 let starý telefon. Prostě za chvilku to nebude dostávat aktualizace a další tyhle věci. To je prostě průser, to je špatně. To je docela telefon na pohodičku. Jako 3990 za telefon, co má skoro 10 let, už je jako pálka, ale z těch telefonů, co tady dneska máme, tak je 100% v nejlepším stavu, jakože by far. Furt to je iPhone prostě. Takže to už Ale 11 let? Ale já nevím, jestli jako mu to nedochází, ale 11 let starý telefon za 5, nebo za 4, sorry, tak za 4 už máš prostě dobrý, jako lepší Android. Jen z těch levnějších, ale pořád je to jako Android, který je lepší, než si koupit tady 11 let starý telefon. že potom A kolikrát jsou i vodotěsný. Ne voděodolný, ale vodotěsný. usouzení vás můžete použít nějaký slevový kód, jako jsem třeba já použil, a můžete ho Počkej. Vodotěsný telefon do 4000. Schválně, co mi najde. Jo, tady aligátor máš, vole. Tohle zrovna nechci, jo. Tohle to je jako to. Jo, máš tady prostě do 4000, jsou to teda jakože... Nebo tady máš prostě Redmi. Galaxy... No tak počkej. To je nějaká blbost, ne? To nemůže stát jenom 5. Jo, to je zase jako nad A16. To má i A16, dámy a pánové. A16 za 2700 korun. Nový telefon, úplně nový telefon. mít ještě od 600 levněji, takže za 3390, ale i za Kámo, za 3390, když porovnáš iPhone a Android v téhle cenové relaci, jak ten iPhone ti pořád dá víc muziky. Nedá. Hochu, nedá. Že ty máš spolupráci, to neznamená, to ti prostě nedá. Za tyhle peníze. 3390 je to prostě pořád relativně starý telefon, ale pokud potřebujete první telefon třeba pro děti nebo telefon babičce, tak by to mohlo pořád jako krásně vystačit. Poslední telefon, který tady máme, tak je tohle SEčko a k tomu mám docela speciální vztah, protože tohle byl můj první iPhone, který jsem si kdy koupil. Chodil jsem na brigádu a z prvních peněz, co jsem si vydělal, tak jsem si koupil tady tento telefon ve stejné barvě, stejná kapacita úložiště, takže tohle je v podstatě můj telefon a byl ve stavu A/B, což já bych ho teda osobně to udělal tak, Když je měná baterie, přicházíš o vodotěsnost. Ale telefony, iPhony nejsou vodotěsný, kámo. že tento Jsou iPhony vodotěsné nebo voděodolné? Voděodolné. Tak sice má pravdu, ale vole, když si to tak vezmeš, vole. iPhone 17 Pro Max. To máš skoro za 50 000 telefon. Za což máš ojetou Octavii. Za což máš prostě auto. Za 50 000 skoro. Jo? 45 000. Za 45 000. A není to voděodolný, když Samsung dokáže vyrobit telefon za, vole, tady 2600.
a je voděodolný. Telefon Bčko. Tohle by měla být kategorie B. Má nějaké škrábance, baterka, nechci spoilerovat, Odborník, bro. ale taky není v úplně nejlepším stavu. Je odborník, nebo jako odborník má na tom postavený celý kanál, tak o tom asi něco ví. Ale prostě toto bych dal jako stav B. 12 jednoznačně stav C. Prostě podívejte se na ten displej. To je prostě humus. Vidím ho. Ale ten je úplně... Hovno, kámo! Reálný, tučný, tlustý hovno, vytlačený ráno, po kvalitní večeři, hovno. Podívejte se na ten displej. Jak je poškrábaný, víte to, borci? Jak je ten displej poškrábaný, víte to? Já bych to dal jako prostě stav C a tohle reálně stav A. I když ten Bych ti dal stav L, kámo, normálně, jsem vytočený z toho. škráb Ale říkám, ty jsi vytočený z toho, že on řekne, co je vlastně pravda. I jakože ty jsi vytočený z toho, že on řekne něco proti tomu. Ale kdyby říkal, jak je to úžasný, nádherný, tak ty vole, ty bys mu ještě vole daroval tady 1 milion korun. Já mám za to, že prostě řekne, že je to úžasný a nemusí to být ani pravda. Řekl to, co si myslí, řekl to, s čím bych já docela i souhlasil. Za mě, vole, telefon, když by si mi řekl, koupíš tady telefon, iPhone prostě za 4, tak si řeknu, jo, hustý. A když uslyšíš, že ten iPhone je prostě 11 let starý, jako... škrábanec tady, škrábanec sem, škrábanec tam, takhle by to Prohodnotí použitý telefony, ale neukáže nám ten použitý telefon, jak vypadá, vole. Sorry, borci, jsem vytrigrovaný, kámo. Jo, mělo jako být. má to A, jako B, takový. C. Na displeji žádný větší škrábance nejsou, ale jsou tam takové hrozně mikrooděrky, ale tady v tomhle černém bloku na vrchu, v tom rámečku, je tam docela velký jako škrábanec. To vypadá, že se to někomu svezlo po betonu. To by ladilo i k tomu, jak je to sedrané tady na té skleněné části na zádech. Takže Hele, bro, dívej, asi začíná na YouTube, borci, jo, jako chápu. Začíná na YouTube, všecko v pohodě. Ale dělá review věcí. Hej, fakt, kámo. Jako to nešlo během toho japování, tam prostřihnout jen obraz, prostě toho, jak ten telefon vypadá, prostě Jako jakoby. jo, A mluvit no. o tom telefonu a ukazovat tam to, jak reálně vypadá. Co to je za review, bro? Co si z toho vezmeš? Když ti bro řekne, že ten telefon je extrémně poškrábaný, ale neukáže ti to. Jak na základě tohodle. Hele, ukázal ti to, ale špatně, takže jako můžeš se hádat. Asi souhlasím, že to měl hůř natočený, ale pořád Někdo je to může pak vzít takový... jako tu recenzi, vole. A už vidím, jak teď, kámo, dotočí to video někde potom, co na to já zareaguju. A ten telefon tam dodrbe, vole, aby bylo vidět, že je podrbaný. To ztrácí úplně No tak to zase přeháníš, jo. věrohodnost, kámo, to ztrácí úplně jako... OK, asi je to prostě telefon, co už je taky docela jako zbytý, ale pojďme se podívat na tu baterku, protože typni si, stav A/B, tohle je stav A a mělo to 100%, tohle je stav B a mělo to 82%, kolik má to SEčko? 89. 83. Což je u takto malého telefonu, hlavně to máš 3% nad servisem. Na 80% už máš ten telefon vzít do Jo, říkám to dobře. servisu a nechat si tu baterku vyměnit, takže počítejte s tím, že tohle je reálně tak maximálně 2 měsíce používání, než vám začne svítit, že si ten telefon máte dát do servisu. Tady platí Ej, to říká dobře. Jako... Co mu je? To říká dobře. úplně to stejné, taky miniaturní baterka, tady Znalec, bráško, znalec. u těchto Má na tom postavený celý kanál. Na to nemusíš být znalec. Kdy máš odníst telefon do servisu kvůli baterce? Kapacita baterky, jak jsem to měla říct? Po 5 až 6 letech, počkej. Nečekané vypínání, přístroj se vypne, i když ukazatel hlásí 20 nebo 30 více, jo. Jo, tady. Kondice baterie. iPhone v nastavení baterie kondice baterie je maximální kapacita pod 80%. Takže to je dohledatelný na Google. ChatGPT ti to taky řekne, jako. ta baterka stála ještě docela za nic a tady toto SEčko, tam tu baterku ani nekomentuju. Z mojí vlastní zkušenosti, kde jsem ten telefon dával pryč, když měl cca 79% kapacitu, tak jsem ho musel nabíjet klidně 3x, 4x denně, takže tady vás bude čekat úplně to stejné. Touch ID senzor ale funguje absolutně bez problému, to stejné opět zase. Kamera opět prostě nemá jediný problém, všechno funguje tak, jak má. Přední kamera opět zase bez problémů. Tyto telefony mají tu výhodu, že jsou prostě funkční, nemají reálnou funkční vadu, ale prostě je tam hromada jakože
vad, že je to prostě poškrábaný, no. A co jako čekáš, bro, nekoupil jsi nový telefon, ty vole. Prostě nekoupit dvojetý auto a čekáš, že to auto bude ve 100% stavu, nebo nevím, bro. Kup si Android telefon za 2300 novej. Kup si novej Android telefon za 2-3, bro. Dávám tomu týden. Kolik? Nainstaluješ 5 aplikací a ten telefon půjdeš hodit z okna. Já jsem měl za tyhle peníze, nebo doteď mám za tyhle peníze Samsung telefon. Úplně v pohodě. Úplně v pohodě. Vole, úplně v pohodě, úplně všecko. Ve záruka na to 2 roky. Jako, já s tím nemám žádný problém, hochu. Jako, kámoš má za stejný peníze takhle Android, říkám to dobře, tam má tři ty strany, nebo list, jak se tomu říká. Prostě 3 plný listy her, nebo jak se tomu říká. No prostě, když, vole, prostě 3 plný obrazovky her, nebo já nevím, jak to popsat, prostě. V pohodě mu to fakt čilo. A telefon stál okolo 2 až 3 tisíc. Hochu, halo, jako hluchej seš, nebo jako, no jasně. Jako, já chápu, že ti to dělá sponzora, jo, ale meleš sračky. Já fakt jako bych chtěl vyzkoušet prostě. Když by mě jako kanál reakční nebo i hlavní začal dávat prachy, což mě ještě nebude dávat, za prvý na to nemám dostatečně odběratou, ani nemám jakože dobu sledování, nebo jakože nasledovaný hodiny od diváků, ale prostě jako MG Fitman, jako říkej si, co chceš, ale prostě Dáš ho babičce, vole. Aby na něm luštila sudoku, vole, bráško. A ten iPhone je furt za ty prachy brutálně výkonný telefon, na kterým rozjedeš úplně všechno. Bez jakýchkoliv problémů, vole. Je to prostě další společnost, která tady prodává použité telefony, stejně jako třeba Swapy. Jenom je tam takové docela sketchy, jak se mi snažili pokaždé přidat ochranné sklíčko. To je strašný, kámo. to nevím. Počkejte, hele. Alza... Kam mě to hází? A chceme Samsung. Tak schválně. Jo, já jsem to nepsal. Třeba tady 25. Kliknu na to. Halo. Kód nemám, hele. Takže takhle. Počkej, kde to můžu vhodit do košíku? Do košíku, pokračovat v košíku a nevidím. No, nedalo mi to tady nic. Nic. Můžu rovnou pokračovat, už to zaplatit. Nic. To jsou prostě rizika, které Takže nedělá to každý. máte, když kupujete použitý telefon. A je škoda. Logicky. Nebo počkej, nevím jak na tom, na Androidy, na iPhone, jak se to píše, Swapy, počkej, tak já to nadiktuju. Swapy. Tak. 17E. Jo, přijmu všechno. A tady potřebuju přihodit do košíku, přejít do košíku. Jo, počkej, hele, jo, 200 měsíčně. Nepřihodilo mi to tady nic, jestli vidím dobře. Jo, můžu si tady přidat, ale jinak nic mi to sem nepřihodilo, takže nedělá to každá firma, nebo jsem jako blbej, což je taky dost možný. Nevidím tady, tady si to asi můžeš přidat, jako. Jo, je to, no. Vždycky. Že to minimálně na webu nemají zobrazené, nějaké rozhraní anebo přímý stav u jednotlivých telefonů, které prodávají. A to bude pro tohle video všechno. Já musím vymyslet, co s těma telefonama udělám. Tak co si vám může udělat s těma telefonama? Vrátit, jestli to je do 7 dnů. Takže reálně Asi je můžu vrátit, no. pro mohl mít úplně za free videjko. Objednáš si použitý iPhone z Lapkolevně.
A není to třeba zmrt, že jo? CZ, něco se ti na něm nelíbí, tak ho vrátíš, ne? Mají tam rozhraní, jestli to někdo vidí, máš tam napsané 80 až 100%, zobrazit více informací, 100% funkční iPhone, stav téměř totožný se stavem A, jen drobná kosmetická vada, záruka 1 rok, ještě k tomu máš záruku, kámo, ty máš bro. Na Alze to máš na 2. Chápeš to, že ti jabko levně, hej, já nevím, jestli si uvědomujete, jak moc OP to je v podstatě. Když půjdeš na Bazoš, kámo, nebo někam vole na marketplace na Facebooku a koupíš si telefon od nějakého cháda tamhle vole z Ústí, tak ti žádnou záruku nedá, vole. A ještě ani nevíš, že to je iPhone. Proto říkám, lepší je si koupit za stejný peníze Android. Novej, ne starý. Je to nějaký telefon z tému. Tady koupíš použitý telefon, který je vole 6 let starý a máš na něj ještě rok záruku, ty vole. Co víc chceš, bráško? Co víc chceš tam? Je pravda, že to jako neukazuje, nevidím tady, jenom jsem slepej. Každý iPhone je zařízení, které od nás dostaneš, má baterie kondici 80 až 100%. Pro 80, protože to je hranice, kterou stanovuje sám Apple pro maximální výkon zařízení. Třeba iPhone s 85% který ti vydrží celý den běžného používání, scrollování sociálních sítí, počítání. Jo. U většiny našich iPhoneů, hlavně ve stavech A a AB, je kondice kolem 90%, takže o výdrž se nemusíš bát. No jasný, tak prostě pak kupuješ použitý No, ale tam to zrovna nebylo. telefon. Nevím, přijde mi to celý takový, vole, úplně. No, každopádně, hele, borci, hele, názor si udělejte, jaký chcete, vole, já jsem tady řekl svůj názor. Myslím si, že většina lidí se mnou bude souhlasit a že většina lidí, co se mnou nebude souhlasit, budou lidi, co používají Android. Nemám nic Jako, to je pravda, ale pořád jako prostě 11 let starý telefon, hochu. proti Androidu, já sám používám Samsung Galaxy S25 Ultra, takže já sám jako mám i Samsung, který používám na streamy. Novej Samsung S26 Ultra je nádherný telefon, ale prostě mám iPhone, mám ho x let, jsem s tím zžitej, prostě jsem spokojený. Mám 17 Pro Max 2 TB a jsem s tím maximálně spokojený, ale nemám nic proti Androidu. To, co jsem tady říkal, proti Androidům je jedna věc. Pokud máte budget do 5000, běžte na jabkolevně.cz, kupte si použitej iPhone z jabkolevně.cz se slevou MG Fitman 600 a říkám vám na rovinu, že ten iPhone do 5000 z jabkolevně bude mnohonásobně lepší než Android do 5000. Za to dám mé ruku do ohně, protože ten telefon vás Dobře, jestli dáme do konce tohle roku 1000 odběratelů, což nedáme, je mi jedno, jestli na hlavním nebo na tomhle, tak schválně udělám test telefonu. Samsung nebo Android versus Apple z jabka levně. Tak jo, hele, díky moc všem za sledování. Pokud máte nějakou dobrou nebo špatnou zkušenost Androidem, s Applem nebo s jabkem z jabko levně, napište mi to do komentářů a zatím čau.